Zdar lidi, já jsem Alex, no a vítám vás u dalšího videa. Dneska to bude z dalšího dílu, ze šestého, z Brawl Stars. Už jste se asi zase těšili, co? No, tak dáme Brawl Ball, když je teď ten Brawl Ball, jakože, jo. Doufám, že mě slyšíte líp, že když udělám, tak asi to je hrozný, ale to vůbec nevadí. No. Nepamatuju si, jestli jsem minule vyhrával nebo prohrával, ale vidím, jak mi to půjde dneska. Tak. Na Brawlbo si dáme Franka. Jo. Dynamika ne. Ale Franka ano. OK, máme jenom Epic a jednoho Mystic, nebo Mythic proti sobě, mimochodem. Jako krásné, že jo, ale já to fakt nechci tak. Já chci prostě, aby to bylo normální, jo. A ne jakože taru proti sobě, jo. To fakt se mi nelíbí. To se vůbec nelíbí, jako jo. Co robíš? Pojď sem! No. Dobře. Bum. Co? Ne. Já jsem ani nemusel využívat tu ulti, no a nevyužil jsem ji, super. Já jsem super, jo. Nie. Yes. OK, vyhráli jsme první hru. Samozřejmě ty góly jsem dal já, ale ten druhý, což byl teď konc, tak ten mi přihrál. OK, to nebyla špatná hra. Vůbec nebyla špatná, líbila se mi. Jak vidíte, zase jsem hrál. Já nevím, o kolik jsem postoupil minulého dílu. Fakt nevím, ale možná jsem i prohrál nějaký pohárky, což je to pravda, protože jsem prohrával hodně teď konc. Ale chci udělat takovou zase opening menší, ale fakt malý teďkonc, jeden big box a nějaký ty brawl boxy plus ještě toto, těch 150 powerů, jo, a dám si to asi pak, no nemusím předpovídat, ale dám si to pak možná, jakou bych si to pak dal. Na Franka bych si to mohl dát. O, ještě půjdu. A na Franka si to dám. Takže jdeme další, ne. Teď jdeme Game Grab. Lomeno Game Grab. Jak na všechny videa, které vyšly minulý měsíc, tak budu rád, když dáte like, protože tam starý videa už moc jako, že nejsou moc kvalitní a tak. Tam ten měsíc březnu to bylo hodně lepší. Mně se líbily videa v březnu nebo u konce března. Takže se vám taky líbily. Pokud jste ještě neviděli, tak určitě se mrkněte. Ale z Brawl Stars třetí díl, první díl a druhý díl. Je to špatný, ano. Ale to vůbec ničemu nevadí. Hlavně, že teď vydávám bez toho, což to je vážně skvělé. Jo. To je tamhle. Počkej, kamo? Jako my máme... Co to je? To je aký hacker. Já si srandu. Právě jsem umřel. A
a koletezy to beru. Vy to vůbec neumíte. A pojď. A pojď. Jej. Já bych mohl zase zdrhat, jo? No, pokud se vám tohle video líbí, tak můžete zanechat odběr, like. A už zase. Znova, jo? Můžete zanechat like, nějaký hezký koment a pokud jsi tohle video nový, tak můžete zanechat odběr. Budu moc rád, ty mě hodně podpoříš. Že blížíme se ke stovce, ještě 6 odběratelů a máme stovku. Bude speciál... Cože? Dobrý! Viděli jste? What the fuck? Co to? Já to mám natočit. Viděli jste to? To není možný. Oh my god, já vím. Já mám pocit, že... Ze všech boxů, nebo všechny boxy mají stejnou... šanci na tohle, ale doha, já jsem nečekal, že mi spadne nový brawler. Ještě k tomu na video. Oh shit, tak to jsem vážně nečekal. Takže máme Piper, jo, mi chceš říct. Ty vado, a já myslím, že mi padne někdy nějak dřív, nebo dřív než později, nebo později, nebo jak to mám říct. Penny, jo, a ne, že mi padne, počkej, já už mám teda všechny epic. Ještě mi chybí jedna trophy road, jeden trophy road brawler a mám to. Všechny trophy roady. Pak mám všechny ty, Anka mám, myslím, že to jsou. Ne, to jsou rare. Doprčit, co to je? Ok, jdeme si s ní zahrát. Jako Piper, dobře no. Tak toto určitě musím vydat. Samozřejmě vy už to vidíte. Oh shit, tam sniper. Jako sniper je ta Piper, jo, jinak nevím, myslím, že to přečíst i v popise, myslím, že tady je. Ty máte... jo, tady. Piper fires a sniper shot from the tip. Jo, takže prostě je to sniper. Já jsem s ní v životě hrál. Jako chtěl jsem s ní někdy hrát, jo. Doufám, že se vám fakt video líbí. Hlavně s Piper, že mám, počkej, jakou, jaký mám, ok. Není špatný. Právě jsem chcíp. A má Piper. Já bych si přál Jean, jo. Protože Jean je podle mě víc OP než Spike. Abych pravdu řekl, ne, fakt, já si to myslím. Jo. Víte, co je nejlepší u Piper, že když po vás někdo jde, tak ona když skočí, tak ještě za sebou dole, odkud skočí, nechá ten týčka. Což jako je mega. Jo, fakt jako je to super brawler a pěkně dlouho se jí nabíjí jako to střílení. Koukejte, jak rychle, za jak dlouho se jí to nabije. Je to pěkně dlouhý, ale já se nedivím, je to přece jen sniper a zbraním sniper prostě tak se to nabíjí hodně pomalu. Bum! Vidíte, to prostě výhoda. Tak to ne, ne. Ok, a právě mě zabil. Nevadí. Dáme tuhle bitvu jako konec. Jo. Tak, právě asi mám prohráno. Jen to moc to nevím. Lidi, asi se s váma rozloučím. Mějte se krásně. A čus. Ahoj, bye.